opět nastal čas věnovat se sportovnímu zpravodajství nejen z Mostecka, které vám přinášíme prostřednictvím avantgardsport.tv.cz. Dneska pro vás máme záběry z divácky atraktivního závodu akrobatických lyžařů z Jumparku v Havrani. Nechyběli jsme ani v mostecké sportovní hale, kde se hrála nejen házená, ale také basketbal. A čeká nás rozhovor s předsedkyní krasobruslařského oddílu Most Monikou Kordíkovou. Už v pátek 6. listopadu oblastní přebor muži B svedl na palubovku domácí Levharty Chomutov a Baník Most, přičemž Levharti náležitě využili domácího prostředí a na své palubovce přehráli soupeře jasně 78-61. V sobotu se v Jumparku v Havrani konal tradiční Jumpark Freeskay Open 2015. Své skokanské umění na lyžích tady předvedli freestylisté ve dvou kategoriích, kteří si v kvalifikaci za každý dobře odjetý trik vysloužili 100 korun rovnou na ruku. Z kvalifikace pak do finále s kapsami plných peněz postoupili po třech nejlepších závodnících. Ti si to potom ve finále rozdali o 5000 korun. V dobře zajetém závodu došlo podle organizátora Romana Daleckého i na překvapení. Takže dnešní závod se je tradičně jako každý rok. Na podzim uzavíráme sezonu tady v Jumparku, tak jsme uspořádali zase klasický závod v akrobatickém lyžování. Přihlásilo se dneska 11 závodníků a rozdělilo se to na kategorii dětí do 15 let a nad 15 let dospělí. Jak jste spokojen s jejich výkony? Jo, tak vzhledem k tomu, že to bylo jako otevřený pro všechny jako druhy závodníků, i pro rekreační, i pro profíky nebo pro ty, co jsou na tom trošku líp výkonnostně, takže na něco se už dalo koukat. Měli jsme tady Radka Palkosko, který vyhrál, to je juniorský reprezentant, ten předváděl pěkný skoky a kluci, ostatní kluci taky si nevedli špatně. Měl jste nějaký tip před závody a vyplnilo se to nebo bylo překvapení nějaké? Překvapení bylo Martin Kavka, ten zajel velmi hezky. Tady trénoval u nás v létě po dlouhý době, protože asi 3-4 roky se nelyžoval, tak teď v létě zase začal skákat i u nás. Tak Martin Kavka mě překvapil docela. Začíná vám hlavní sezóna, co vás čeká v zimě? V zimě už to začíná, teď v pondělí jedem na první FISový závod na Glacier do Švýcarska s juniorskou reprezentací a s Ačkem. Pak evropský pohár na Kaunertále v Rakousku a v prosinci to bude taky volnější, protože to nejsou závody, ani ty sněhové podmínky v Evropě nejsou tak dobrý. Takže to bude takový odpočinek a v lednu nám začne naplno sezóna už zase závodní. Mostecké házenkářky přivítali v rámci 10. interligového kola na domácí palubovce Zoru Olomouc. V domácím prostředí Černí andělé nedopustili překvapení a potvrdili roli favorita, když své soupeřky před svým publikem přejeli rozdílem 12 branek 35-23. Nyní se mostecké házenkářky připravují na dvojzápas v rámci 3. kola evropského poháru, který odehrají 15. a 16. listopadu v mostecké sportovní hale v obou případech od 18 hodin. Petro, jak jste viděla vy z vašeho pohledu dnešní utkání? Ne, tak viděli jsme, že Olomouc hraje rychlou házenou, takže jsme se připravovali na to tahat do rychlého útoku a naopak i zpět, protože hráčky Olomouc se snaží hrát ten nový trend té rychle házené, takže prostě věděli jsme, že to bude běhavé a myslím, že se to divákům určitě líbilo. Určitě padlo dohromady 58 branek, to si myslím, že je poměrně hodně, takže dominovali spíše útoky na to branama? Tak... Útoky, no, musí se vycházet hlavně z obrany, aby se dávali góly, takže to si myslím, že jsme docela splnili, vytáhli jsme vysunutou obranu, aby jsme díky tomu, když ubráníme nebo dobře zachytá golmanka, tak aby jsme rychle tahali do protiútoku. Z toho jsme dávali teda jednoduché góly a proto ten výsledek asi tak vysoký. Příští víkend vás vlastně neděle, pondělí vás čeká dvojutkání v 3. kole EHF Cupu. Přijede velice silný celek Dynamo Sinara Volgograd. Jak se na ně chystáte a jak vidíte vyhlídky vaše proti tomuto silnému soupeři? Tak víme, že Volgograd je velice kvalitní tým a my budeme muset se na ně kvalitně připravit. Už máme i video, bude to vycházet hlavně z kvalitní obrany. A hlavně musíme hrát i srdcem a bojovností a prostě podporovat se a díky divákům si myslím, že kteří nás potáhnou, tak to bude pro nás jednodušší. V sobotu hokejbalová CCM Extraliga mužů slibovala v 11. kole derby mezi domácím klubem HBC Kovodemont Most a hostujícím celkem DDM Elba Ústí nad Labem. Utkání se ale nakonec neodehrálo, a to kvůli nezpůsobilé hrací ploše, na které se objevila voda, jež nešlo dostat pryč a týmy se tak museli dohodnout na odložení zápasu.
V neděli dopoledne se v Mostecké sportovní hale hrála basketbalová dorostenecká liga juniorky U19. Hráčky Baníku Most na své palubovce přivítali favorizovaný Slovan Litoměřice, který se později ukázal nad jejich síly, když doma padly 47-70. Tak prohráli jste dost jednoznačně o 23 bodů, co vám prohrálo zápas? No tak jednoznačně přístup do zápasu, my jsme rozehráli zápas, jako by jsme hráli nějaký pouťák, ale prostě bez obrany, bez pohybu. První čtvrtinu jsme prohráli minus 17 a pak už jsme vlastně hráli celkově vyrovnaný zápas. No takhle ty holky k tomu nemůžou přistupovat, samozřejmě můžeme se vymlouvat na to, že nám chybí hráčky, nemůže se nám vracet po zranění hráčky, že nejsou rozehraný, ale takhle se nedá vstoupit jako by do ligového zápasu. Takže naopak, v čem byly ty Litoměřice lepší než vy? No v pohybu jednoznačně chtěli, v bojovnosti a ty holky prostě je na nich vidět, že jsou vyhratý, že jsou opravdu o rok starší v průměru, ale čím se samozřejmě nechci vymlouvat, ale prostě ta herní kvalita byla na jejich straně. Vyzběhnul by si nějaký výkon tvojí hráčky? No dneska konečně podle mých představ zahrála Baruška Kryšková, což je 2000 vlastně prvním rokem U17 a tady v té kategorii U19 podala velice, velice kvalitní výkon. Jsem měla pocit, že jsi často diskutoval s rozhodčími, neměl jsi pocit, že vám nějak ubližovali, křivdili? Jenom jestli rozhodčí zapískali naprostou rovinou bez problémů, ale tak to bych tady zase byl zbytečný, abych se nepokojil aspoň s rozhodčíma, že to prostě k té práci patří, ale vzhledem k tomu, že samozřejmě jsou to bývalí hráči, jaký bývalý hráč a trošičku se samozřejmě máme nějaký názorový schody, neschody, tak je potřeba si to na férovku vyřídit hned. Nedařilo se ani mosteckým fotbalistům, kteří v 16. kole České fotbalové ligy výjížděli do Prahy na půdu celku Loko Vltavín. I přesto, že si baníkovci na hřišti lídra soutěže vytvořili několik nadějných šancí, odjíždějí na sever Čech s prázdnou a porážkou 0-3. FK Baník Most 1909 nemá právě nejšťastnější období. Nejenže si připsal 6. porážku v řadě, ale disciplinární komise fotbalové asociace České republiky jej navíc potrestala odečtem 6 bodů z letošní tabulky ČFL. Jde o plnění trestu od disciplinární komise FIFA, a to z počátku loňského roku, která mostecký klub potrestala za to, že Baník v minulosti nezaplatil za jednoho zahraničního hráče, jež v klubu působil. S největší pravděpodobností se bude jednat o německého záložníka Gramoze Kurtaje, který v Mostě hrál do konce minulé sezóny. Z 10 body je tak Most stále na 18. místě, přičemž na 16. místo, které znamená záchranu v soutěži, ztrácí už plných 11 bodů. Na hřiště nastoupili v neděli také divizní fotbalisté. Ve 14. kole se Baník Souš představil na hřišti v Litoměřicích, kde padl 2-3 a v tabulce se s 21 body propadl až na 8. místo. Divizní Litvínov nastoupil k utkání 14. kola na hřišti ve Vilémově, kde gólem ze 3. minuty zápasu dokázal zvítězit 1-0 a do tabulky si připisuje důležité 3 body. Trefa Batelky Litvínov posunula na 13. místo se ziskem 16 bodů. Po více než týdenní přestávce v pondělí kompletním 20. kolem pokračovala VSM Liga ledního hokeje. Hokejisté HC Most v něm na domácím ledě přivítali atraktivního soupeře, do loňska ještě extraligový celek HC Slavia Praha. V prvním letošním vzájemném duelu Slavia porazila Most vysoko 6-1 a tak před tímto utkáním nebylo o favoritovi pochyb. Stalo se ale to, co nikdo nečekal. Most byl Slavii rovnocenným soupeřem, když po divoké přestřelce skončil zápas v normální hrací době 6-6. Rozhodovali tedy nájezdy, ve kterých už byly nakonec úspěšnější Pražané. Zasloužený bod ale zůstává doma a 1190 fanoušků, kteří přišli na mostecký stadion, rozhodně neodcházeli zklamaní. Tak Slavie, to je velice kvalitní mužstvo, vlastně ty se chtějí zpátky dostat do extraligy a já si myslím, že to mělo úroveň toho utkání a že jsme hrozně rádi. Měli jsme i možnost, aby jsme to utkání dneska dovedli do vítězního konce, že jsme potom na konci udolali tu remízu a na ty penalty hold, prostě no, to jsme letos ještě zatím nevyhráli, ale to škoda, no, mohli jsme mít 2 body. Honzo, souhlasíte s tím, že to bylo asi nejlepší letošní představení Mostu v letošní sezóně zatím? Já myslím, že to divákům se muselo to utkání líbit, bylo to výborný, mělo to náboj, prostě bylo co hrát pořád. Tak náboj to mělo, samozřejmě mělo to rychlost, mělo to náboj. Já si myslím, že i utkání se Šumperkem tenkrát jako bylo divácky zajímavý, gólově zajímavý, že jo. Ale dneska se bojovalo, dneska to mělo náboj. Já si myslím, že jo, určitě to bylo výborný utkání, když padá hodně gólů, tak se vždycky ty utkání líbí.
Sezona naplno odstartovala závodníkům hájícím barvy krasobruslařského oddílu Most, kteří o uplynulém víkendu vyjížděli do dvou měst. V krajském městě Ústí nad Labem mostecký oddíl reprezentovalo 9 závodnic a na závodě v rámci Českého poháru v Hradci Králové mostecké barvy hájil jediný hoch oddílu František Kordík. V celorepublikovém závodě v Ústí nad Labem Eva Blahoutová brala hned dvakrát zlato, když nejprve v kategorii přípravka zajela nejlepší volnou jízdu a zlato jí vynesly rovněž prvky v rámci přípravky. V kategorii žačky nejmladší B si Štěpánka Maříková za krásnou jízdu veze domů stříbrnou medaili a v kategorii žaček B nenašla přemožitelku mostecká Lucie Vaňková. Závod pokračoval v rámci ČKSA a to kategorii nováčci mladší, kde si pro zlato zajela Sofie Kučabová. Svoji premiéru v rámci krasobruslení zažil o víkendu Fanda Kordík, který se zúčastnil závodu Českého poháru, kde zajel svůj nový krátký program a volnou jízdu. Do Mostu přivezl krásný bronz. Krasobruslařský oddíl Most opět dokazuje, že i v této sezóně se s ním musí počítat a více už nám nejen o plánech do budoucna prozradila předsedkyně oddílu Monika Kordíková. Tak, sezóna je v plném proudu, většina závodníků přestoupila do vyšších kategorií, což znamená nové jízdy. Vybírali se hudby, dělala se choreografie, šily se nové obleky a samozřejmě děti museli začít trénovat. Máme za sebou první celorepublikový závod, přivezli jsme hned 6 cenných kovů, což je taková známka o tom, že asi trénovali dobře, že trenérky se snažili, závodníci taky. Kolik členů má váš oddíl? Členů závodníků máme teďko 17. A věkovou kategorii, nebo jak tam, od kolika do kolika? Od 4 let do 19. A nejlépe si vedou v jaké kategorii? Já si myslím, že to máme tak rozložený, že i malé přípravkové děti se umísťují na bednách, i ty velké adultky. Mluvili jsme o závodech, které jsou mimo Most. Můžete nás pozvat na nejbližší domácí závody? Úplně nejbližší domácí závody jsou vždycky jednou za rok. Nás čekají až 5. března 2016. Bude to 4. ročník. A mezi tím se určitě ale bude ještě tady v Mostě konat jedna velká akce. Můžete nám ji zatím přiblížit? Stali jsme se součástí zimní olympiády dětí a mládeže. Budeme hostit krasobruslení a rychlobruslení. Krasobruslení bude 18. a 19. ledna a rychlobruslení 20. až 21. ledna. Tak teď zase trošičku jinak, za námi bruslí Fanda. S čím jde Fanda do té nové sezóny, nebo s čím šel Fanda do nové sezóny a můžeme ho i nadále vidět v Popelce? Tak Fanda účinkuje nadále v Popelce, zrovna ho to za chvíli čeká. 20. listopadu odjíždí na turné s Popelkou. Přešel z rolí dětských do rolí dospěláckých, takže už to je pro něj změna. A jinak Fanda poprvé tuto sezónu bude závodit v nejvyšší soutěži pohárový v rámci Českého krasobruslařského svazu. Takže jde do sezóny, má dvě jízdy, jak krátký program, tak volnou jízdu. Já vím, že když jsme spolu mluvili naposledy, nevím tedy, jestli to bylo s vámi nebo právě s Fandou, tak tam byly nějaké plány, že by měl jít do Ruska. Fanda trénuje v Rusku, jezdí většinou vždycky tak na měsíc, má tam trenéry přímo z Popelky, co s ním bruslej, a tam trénuje s ruským oddílem. A není to o tom, že by v uvozovkách zběhnul úplně do Ruska? Je fakt, že ho to do toho Ruska trošku tak jako táhne, miluje ten jazyk, miluje tam ty lidi, ale pořád se vrací k nám do Mostu. Pro dnešek je to od nás ze studia Avantgarde Sport TV.cz vše. Příště přineseme záběry vánočních plaveckých závodů z mosteckého akvadromu. Chybět nebudeme ani na premiérovém Mostrally Sprint na mosteckém autodromu a samozřejmě budeme fandit mosteckým házenkářkám, které se ve dvojzápase Evropského poháru postaví ruskému velkoklubu, účastníkovi minulého ročníku Champions League a Final Four Dynamu Sinara Volgograd. Zachovejte nám přízeň a za týden na viděnou.